Čaute lidi, vítám vás u dalšího videa s Fortnite Boyem. Dneska bude unblock, už jsem trochu v něm hrál, trochu jsem v něm pokročil. Což jste vy neviděli, protože já jsem to chtěla, abyste to měli trochu větší. Už jsem měl 2 videa natočený z tohohle, ale ty se mi neuložily. Neuložil se mi zvuk, já jsem měl něco zapojený. Tohle je pro vás první díl z unblocku. Doufám, že se vám bude líbit. No, mám ochočenýho pejska. Se vykopem. Třeba. Chci to mít jakože takhle, protože takhle mi to přijde, že to je hezčí. Bude takový ten unblock. Hele, jo, já mám lávu. Můžu mít nekonečný zdroj cobblestone. Vždycky jsem z toho udělal obsidian. To budu kopat asi hodně dlouho, lidi. Já už mám 9 obsidianů. Lidi, že my můžeme jít už do nedru. Lidi, zkusíme jít do nedru. Takže raz, 2, blok. Raz, 2, 3, blok. Raz, 2, 2. Blok. Raz, 2. Vychytím tam ten poslední obsidian. Jdem ti. To se rozbíjí. Takže lidi, doufám, že se vám dnešní video bude líbit. No. No. Mně asi nedošlo, že... Chlebčík! No. Mně asi nedošlo, že když vlastně budu těžit, že to iron krumpáčem, že mi to asi nedá ten, že jo. No přesně to se mi teďka stalo, promiňte za to šuštění. To potřebuji jenom obsidian. No, takže ne, zombík malej, toho nemám rád. My jsme tady pokažili z zombíka. Jo, diamant.
Tak teď ty diamanty fakt ale nějak lítají, lidi. To se mi líbí. Koukejte se na video z Fortniteu. Moje první video. A třetí, to jsou video z Fortniteu. Nevím, jestli tohle teda musím, když tam to video z Fortniteu. Bude dneska video 2 videa. To z Fortniteu a tohle. Už dostávám zombíky. Trhej. Hodně pejsek. Máme iron. Děláme si dia. Radši dia. Teď bych spíš dal, jakože hned tohle sebe. Hodně her taky v tom. Hodně her jakože uložený hodně. Mně přijde, že mám docela dost písku a toho detu. Počkat, kolik mám mám docela dost. Mám vypalovat všechno. Nejhodím věci do času. Bude 43 hodin. Jo, hlavně tedy já mám teda musím dát. Tady začnu vlastně tady. Vezmu hlínu, kde je hlína? Kde je hlína? Tady je 50 hlíny a půjdeme se stavět. Promiňte za to šuštění mikrofonu, to je vlastně, já nemám mikrofon, já to dělám v tom. Já si dávám zvuk přes já mám VR headset, takže a nevím, přesně proto jsem si dával teďka ty věci do toho. Co? Vidíte, že tady máte důvod, proč jsem si dával ty věci jako do toho, víte co. O moc věcí jsem nepřišel. Když vezmu tu hlínu zpátky. Vezmu si, počkat, potřebuju, co potřebuju? Jo, potřebuji styky. Styky dřevo. Mám dřevo, já mám tady 31 dřevo. Děláme si styky. Já bych to mohl už celý dělat na ty styky. A udělat se z toho obilový babu. Hop a hop. No. Takže uděláme hop. No. Teď to, co říkáme, že ten Jan Hus byl náš první kosmonaut. Víte proč? Protože uhořel při startu. Lidi byli v té době ještě tak hloupí, že postavili raketu z dřeva a hodili pod něj slipu a on byl upálen.
v roce 1900, nevím. Ne, 1900, ty brďo, tak to by bylo divný. Nevím, kdy byl pálem. A hlavně by na to nekoukali, když učila kakáva měla místí vědu, to by mě zabila. Stejně. Uděláme si lopatku. Uděláme lopatku. Jo, prostě vždycky odsunovat ty čestky, protože jenom se mi... Mně se mi jednou stalo, že vlastně se mi z ní jednou zrodila láva. A ty, co by se strašně bojím stát blízko toho. Blízko ty české, aby mě to nikdo nepopálilo. Potřebuju... Aho. Počkat, nedá se z toho písku náhodou vykraftit. No, škoda. Ale něco se z toho písku dá vykraftit. No. Tak toho písku tady mám dostatek. Uděláme trochu písečný, trochu kamenný, trochu dřevěný. Má hnusný tady. Už jsem znovu zaučila, jsem se úplně lekla. Rozšiřujeme. No, tady bychom to asi ukončil. Takže pokud se vám líbilo video, nezapomeňte dát like a odběr a doufám, že se vám líbilo dnešní video. Pokud jo, nezapomeňte dát like a odběr, sdílejte a asi čau.